Ty vole, Kouření neškodí zdraví. no. Pasivní kouření, ty vole. Tohle dělají boháči jenom, víš co. Tak tohle to je naše nový Porsche, jo, Cayenne. Jo, Porsche Cayenne s palubovkou fáčka. A budeme to předělávat. Red tuning. A jeli jsme do Prahy pro ty nejdražší doutníky za 20 korun. Co je do piči? Jděte mu něco, ty vole. On furt čumí. To jo, No, jestli svítí do ksichtů, vole, kokos, vymrdaný, vole. Zapneme naše super hisy audio. Just like a bus route, Hail Mary to the city, we're virgin. And Jesus can't save you like starts when the church came in with school, graduated to the highlight. Ball players, rap stars, addicted to the limelight. MDNA, feeling like a... Kam jdeš do piči? Kam jdeš? Zavři! Zavři do piči! Zavři! My tady budeme, ne, ty vole, jsme stateční pocit, přesně. To je aspoň teplo, že jo? Přesně tak, je tady teplo, ale... Se trochu smrát, ale jde to. Asi budu muset odklepnout. Počkej, nechal otevření. Nenechám. A vůbec tady není šedivo, ty vole. Howdy, ty vole. Jsi chlap, ty vole. Kolik sparkovat želi, ty vole, nevydrželi na piči. Jo, nevydrželi. Tady pomluvíme, to je pomluvený, ti říkám. Jo, to napíšem, do novin to dáme, jo. Přesně tak, do televize, na televizi, na novou, vole. To bude na nově, ty vole. Ve Sklepinách to bude. Všechno to bude na nově, vole. Hej, Vončo. Houdy, abys byl taky vidět, vole. Ty vole, čemu je to dobré, já to je hustý, ty vole. Já jsem to nemyslel. Když někdo přijede, tak to všichni vyskáčem. A když někdo nepřijede, tak se musí. To je hustý, ty vole. To je ty vole. Bereš hubu. Skauté, vole, tohle je bobřík, vole, dušení. Ne. Takhle si baterka. Ty vidíš do piči, vole, a vťáku. Jo, už je to... Ty vole, to je stejný, vole. To není rozdíl, vole. Mám ty vole stěrač. No tak já chudla, ty vem, vole. Běž, srabe. Je blbě. Ty vole, nevětrejte furt do piči. Říkám, nevětrejte. Zapnout. Kurva, jo. Jste sraby, vole. Všichni jste sraby, ty vole. Je vidět, že neumíte kouřit, vole. Ani za hovno. Jasný, kdo z nás umře jako první. Ty vole. Ty už by někdo mohl jet? Čerý dojde? No, ale nechcem. Víte, to je zamožný. Volec. Kam jdeš, do piči? Větra, jdi do piči. Větrej se, kurva, vole. Je to tvoje auto nebo co, vole? Máš oprávnění otevírat dveře. Jo? Já si taky musím klesnout. Hej, ty čláku, vole. Ty pamrdí. Už to hůl, nebo co? Už to není. Pistolet, ty vole. Jo.